byl takový trpělivý. Já jsem tady trošku do toho schodit, protože jsem věděl, že mám moc nekaří, ale jakoby ty kurty byly směkký, takže občas to uskočilo a bylo to těžký, jakoby, tak jsem pak jsem začal trošku víc hrát výměny, což byla tak to hora na mene, no a nevím, co rozhodlo, tak jakoby byly do výměny a on byl trpělivější a asi se to i zasoužil, no. Tak pro vás to asi musí být zklamání, ale jestli přišel z možná se trošku navenej, nevím, co všechno máte za sebou. No tak hrál jsem na Eberonu, úterý 15-13, středa jsem hrál, čtvrtek na přítězný, takže pak jsem vlastně čtvrtek vůbec nemohl hrát a pak jsem vlastně ty tři dny vůbec nehrál. No a přijel jsem sem a hrál jsem si zase přes 3 hodiny, takže zase se budu tady dostávat. A nevím, možná kdybych tím hrál později trošku turnaj, tak by to bylo lepší, jo, a to nedělá. Tak jo, děkuji moc, když to víme, tak musím poprosit o vaše celé jméno.